Míříme nejdál, kam se kdy jaký člověk dostal. Lete do kosmu? Podepsáno prezident. Oni už někde cvičí kosmonauty? Mají tam celé výcvikové středisko. Držím palce. Není důležitý vyhrát, ale zúčastnit se. Být druhý Slovani na měsíci jako ničemu. My jedeme na měsíc, jako na ten s velkým M. Podle mě by nám to palivo vyšlo, kdybychom ji vyhodili do kosmu. Je to úplně úzko. Na úzkosti je nejlepší punčák. Nezlažem se! Vy jste ke mně čuchnul. Pojď sem, dáš mi čuchnout. No to teda nedá. No to... Dej sem. Ale mami. Se ničeho neboj. Pojď sem si. Už bude jenom dobře. Tohle je přepadení, všichni na podlahu obličem k zemi. Taxi! Taxi! Here! Welcome in Prague! Beautiful city! Ty cizinci kolikrát třeba vůbec nevědějí, kolik tady co stojí. Jo? To myslím, ty by se dali okrást na dvě. Ne, je potřeba prostě citlivý přístup k tomu. Volejte Amnesty International! Volejte OSN!